Tady musím ještě v úvodu omluvit pana Odvárku, který s náma na západ zásadně nejezdí a občas ho někdo zastupuje, ale dneska dovolte, abych teda místo něj přivítal Carlose Vemolu, který tady je, tady. To je. Náš nedávný host a jsme rádi, že se přišel dneska podívat, on ví jistě proč. A vy to za chvíli pochopíte taky.